náš Ríša bruslí. Velký bruslař. Frčíme. A nepadáme. Paráda. No, tak jeď dál, já tě natočím, jo, jeď dál. Tak. Náš velký bruslař. No, stávej. Ríšo, já to chci poslat tě Aničce do Kanady, jo? Tak se snaž. V Kanadě se taky hraje hokej a bruslí, víš? Tak bruslí. Tam jeď, ať tě můžu natočit. Ríšo, nejezdi tak kolem mě, jeď dál, ať tě vidím. No. Velký bruslař, no šup. Jeď, Ríšo, tam dozadu, jo? No, to je bruslař. To frčí. Klouže to. No paráda. A i s hollywoodským úsměvem.